Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Jsme na farmě bratrů Říhánkových s Jiřím a s Petrem a stojíme v ovsu nahém a ty nám asi řekneš, jak jsi ho zakládal a v podstatě do jakého jara to šlo a tak dále. Takže je to ve snahy odruda Oliver. Jo, zakládaný to bylo, byl tam výsevek zhruba 3 až 3,5 milionu na, jo, a vlastně při setí bylo dáno nějakých 100 kilo MPKčka a vlastně od té doby 100 kilo pod patu do sečky, pod patu, že vlastně máte solitérku lemka na tuši a dáváte mezi dva řádky, kde vlastně hnojivo. Takže tam bylo vloženo nějakých 100 kilo MPKčka a teď vlastně přijde další fáze, což děláme už osvědčenou, tak nějak to full home plus Cčko. Vy už tady vlastně pěstujete ovec nahý několik let, úspěšně. Jo. V této té oblasti se mu relativně daří. S výnosem někde 4 až 5 tun podle lokality, podle pozemků. Přesně, a teď stojíme na šustu, že jo? Teď je to takový lehčí. Tady to bude spíš ta čtyřka. Tady je lehčí, výhřevnější pozemek, on se teď zdá jako hezký, zešlo to vyrovnaně, ale strašně rychle se tady prohřívá ten pozemek. Takže a je to náhorní plošina, fouká tady. Ano, takže velice rychle výsušnej. A byť porosty se na jaře třeba chlubí, když jsou tady od zimy krásné řepky, že jo, a podobně, ale strašně rychle tady tomu dochází dech. Rozumím. To znamená, že potom má smysl i nějaká mimokořenová výživa s 3Dčkem třeba. Přesně tak, to taky potom s 3Dčko určitě aplikujeme, takže... A teď aktuálně teda stojíme v vyřádkovaném osu, který tvoří druhý list. A bavili jsme se o tom, že příští týden, když bude se koncem týdne oteplí, takže příští týden už tady bude ta listová aplikace výživová, zase nějaká listovka kompletně mikroprvků, fosfor, full humu a litr C-čka už příští týden a může a trošku močoviny taky, mangan. Takže komplexní na nějaký to rychlý odnožení a rychlý zesílení porostu. Tohle počasí teoreticky jako přeje těm jařinám, protože nám trošku dělá tu morforegulaci. Byť nám ty porosty mnohem díl schází, čekáme na to 3 týdny, než to pořádně vyřádkuje místo 10 dnů, ale vlastně je to regulace. A já jsem moc rád, že jsme zastavili v ovsu, protože oves vlastně z hlediska produktivity tvorby zrna se chová úplně jinak než ostatní obilniny, protože tomu ovsu jde hlavně o velký objem kořenové soustavy. On má totiž dva momenty. Když se mu udělá velká kořenová soustava, což ten fulhum mu pomůže a když se mu i při tom startu obecně pomůže, aby to byla silnější rostlina, tak to eliminuje jeho jeden z hlavních problémů a to je ve finále slabý tok asimilátu do zrna. To má podobně s hrachem, že když má dole pěkný kořeny, že se to výrazně vylepší. A sníží to taky omezení vlastně zrn v té latě. To znamená, že to zvýší i produktivitu laty. Jo? Takže velký kořený. On má laty velice produktivní, ono málo se o tom ví. Ale on je redukuje. On nemusí být úplně hustý na to, aby dával opravdu pěkný výnosy. Ale on je velice ochotně redukuje, když se mu nelíbí v podstatě v té fázi, řekněme za 14 dní, 3 týdny, když by potřeboval mít velký kořeny a dobrou výživu. Aby si šahnul pro to NPKčko v tom meziřádku. A produkční hnojení jsme se tady bavili, že to přijde někdy po té aplikaci s Cčkem, že v té listovce, že to tady děláš takže někdy konec příštího týdne se pravděpodobně bude dohnojovat produkční dávka dusíku. Tak teď by to drobet mělo dusíku mít. Jo, určitě. A plus přijde nějaká tam močovina k tomu. Kam chodíš dusíkem jenom produkčně? Na nějakých 120 kg u toho nahýho osa. Jo. Čistý živina. Jo. Dobře, takže děkujeme za návštěvu, že jsme tady mohli s tebou pobejt a držíme všem, který máte oves, tak držíme palce, ať vám dobře dopadne. Naschledanou.